Jsem zbabělec, mám strach pořád. Hážu, herc mám snelý bab zmes, když se dívne, tož úmení. Скотина. No, tak v tom případě musí dneska kočička spát s maminkou. Oh, nemám snad se, když do karcendy nesu mi napíš moc karton. Synáčku. No co ještě? Buď opatrný. Buď opatrný, buď opatrný, buď opatrný, buď opatrný. Jedu na koni! Připraveni? No, no, no.
Vzdoruje. Budeme muset přistoupit k drastickým metodám. Co to je bezné? Kruci, vzdoruje. Bojím se, že váš problém je horší, než jsem si myslel. Budeme muset přistoupit k drastickým metodám. Kruci, vzdoruje. Bojím se, že váš problém je horší, než jsem si myslel. Quanto tu é bezne? What are you waiting for? Jedu na koni! Hey, watch it, Rayman! Don't worry! Oop. Hey, watch it, Rayman! Oop. Yeah, ready when you are. Rayman 3. Here's Namir. Ready for love. Постійні клієнти мене. Магазин телефонів. Юрій, що за